no, aquel es cada. Che te vas al patio da cosa? Stiamo bene. Prendi un cibo a spiva. Soudružka Konopníková a soudružka Škopková. Co myslíte, čím se proslavila vaše vesnička? Já myslím, chtěla bych říct, že u nás, prosím, dáváme krevám sluchátka, aby měli hudbu, dáváme jim různou hudbu a na základě toho dojíme mléko a tím máme mléka nejvíc v celé republice. Jsme získali to, že vlastně něco blbě. Ne, já bych chtěla říct, že u nás jde přestavba tak rychle, že my už dnes se máme líp než zítra. Pozítří. Včera. No včera si to přece říkal předsedo. Ježíši Kriste, Bavurovo s malým B. Vrmej ti od toho. No jo, lastat pivo, to umíš. No a stihne se to ještě v termín. Ráno mě ženeš dovolit, aby všechno odvolal a teď zase. A toho Grásla vedle si mě ani nevšimneš. Miluji mě, Nikolasi. Miluji mě. Pojď. Já chci, abys to poprvé byl ty. Někdo mladý. Když tam na mě vtrhli, tak se to zase zpátky překulíkoval, chápete? Ne. No ty chrámy, co dojí na dechovku, tím jsem tam píchnul operu. Já. A tím symfonickým, tím jsem tam šoupnul pěkný rokec. Patří to, konopajznici. Ještě se na ní koukáš v televizi. To bych tu televizi vzala a vyhodila z okna. Vem si, všecko si vem, no. A co Bláža? No co Bláža? Tam mě asi nechce. Jsem tlustej. Jsem tlustej. Jsi chlap? Taky pak chce, nechce. Pojď. Blaženo! Já tomu nechci vůbec věřit. Když jste tomu nevěřil, když vám to povídám, tak je to pravda. No to by bylo moc velký štěstí pro mě. A jaký štěstí, když si budete brát Blaženu? Tak, hub do sebe. Na zdravíčko. A teď mě můžeš tykat, jako pak Škopková. To já jsem Mařena, ty jsi Kadel, že jo? Pníková a soudružka Škopková. Co myslíte, čím se proslavila vaše vesnička? Aby měli hudbu, dáváme jim různou hudbu a na základě toho dojíme. Why not? Zé.
řekni, kde já mám. Říkám vám to posím, já povím. Pane doktore, co tu situaci znáte? Ha, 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 ha